Svět má u Avengers nesplatitelný dluh. Bojovali jste za nás, chránili nás. A i když vás většina lidí má za hrdiny, jsou i tací, co preferují výraz samozvanci. Avengers vznikli proto, aby chránili svět. A to, myslím, dělají. Možná nejsme dokonalí, ale jsme ta nejbezpečnější volba. Snažím se udržet Avengers pohromadě. Vážně se chceš pokusit probít pryč? Když je nedokázali zničit... Co budeme dělat? Bojovat. Tohle neskončí dobře. Poštvali je proti sobě. Kapitán Amerika, občanská válka. V sobotu ve 20:20 na Nově.